velikosti. No a dál, co se tam bude dít ještě, když teda je to usměrňovač? To usměrně. No, a když je dvoucestný, tak ten výsledek bude jaký? Dvoucestný usměrně. Tak to tam nemohlo. Ale nevím, že to tam nemohlo. Nevím, co ale tenkrát. Jedna půl vlna projde jednou větví toho usměrňovače a druhá projde druhou. Ale jelikož usměrníme, tak budou obě na stejnou stranu. Tak, no dobře. To je situace, která je, když máš výstup usměrňovače. Jo. Jenže my jsme poněkud nezbedně na výstup toho usměrňovače dali nějakou filtrační kapacitu. Co se stalo potom? No, tak tamhle vezmeme nějakou fixu jiné barvy. Namaluj to tam. V každém případě bys měl začít někde z nějakého toho vrcholu a teďka je otázka, jak hodně se ti to bude propadat. Tak, dejme tomu, že tak, z té další půlvlny. Zase tady to zapadá. No, tak, dobrý. Teďka, kdy tadyhle poteče proud do toho usměrňovače, z toho transformátoru. Jo, tadyhle máš potom 230 V 50 Hz. Kdy tadyhle poteče proud skrz ten usměrňovač? Když se zapojí. No. A teď je furt nejsme zapojení. No ne, furt ne. Když to opravdu nejsme. Ty tadyhle, když se podíváš na situaci před tím transformátorem, nebo takhle, za tím transformátorem, je tam takováhle záležitost. Tudy teče proud tehdy, když se všechny ty tři průběhy překrývají. No, červený, zelený, modrý. Jo, když modrý a zelený se krejou, tak v tu chvíli, jo, to znamená v tomhle okamžiku, teče nějaký proud, protože ty v tomhletom okamžiku začínáš nabíjet tu kapacitu, jo, protože ty jsi nabil na tohleto napětí, pak buď to tadyhle nějakým spotřebičem, anebo samovybíjením toho kondenzátoru ti to tady vadlo, E na minus T lomeno tau, jo, přechodný děj, klesající prvního řádu. A proud začne téci tehdy, když tadyhle před tím usměrňovačem bude napětí větší, než na který ti to tady zvadlo. To znamená, v tenhle ten okamžik se ten usměrňovač znovu otevře a teče tady nějaký proud, až zase do chvíle, než bychom došli k tomu, že tady ta sinusoidka ti začne klesat. Jo? V tenhle ten okamžik zase... No tadyhle zase, až se otevře. Tady, no. Dobrý, já bych to dobře, což v tu chvíli znamená, že když tadyhle bude proud jako funkce času,